Takže z toho mám dobrý pocit. Ono vlastně tady u těch slov, dobrý večer všem, děkuji, že jste přišli. Tady u těch slov je velmi důležité, jak je použijete. Záleží na tom, jak je složíte za sebe, protože prostým otočením můžete změnit význam. A zatím to, co jsem slyšel... Počkej, otočení, myslíš přehození, že jo? Otočení toho slova, to už bylo po spánku, to už bylo opravdu snadává. Tak to experimentovat s takhle zásadním textem, kde pak rozumě muzor. Ano. A cím by byl tic, tik, tik, tik. Ano, že musí se nechat muzor řídit tikem. Nastaly by úplně nové.